Tak dnešní utkání bylo hodně bojovný, bylo pro nás první na trávě živý, takže jsme trošku byli v očekávání, nicméně myslím, že jsme byli na Čavku dobře připravení, že jsme dobře pokryli jejich silnou stránku, což jsou standardní situace a postupný útok. Dobře jsme obsazovali hráče a myslím, že jsme v první půli byli výrazně lepší, měli jsme tam 2-3 100% gólové šance, které jsme bohužel neproměnili, protože jsme byli trošku zbrklí v koncovce. Nicméně po poločase soupeř hru vyrovnal, začal být nebezpečný, byly tam standardní situace. Zase musím poděkovat svým hráčům, kteří odvedli naprosto perfektní výkon, co se týká taktiky, obsazování hráčů a hry dozadu. A myslím si, že nám hodně pomohl ten zápas před týdnem s Motorletem, který jsme prohráli 3-0, kde jsme si tenhle způsob hry nějakým způsobem nacvičili nebo natrénovali a dneska jsme to zúročili. Škoda, že jsme ty branky nedali, protože si myslím, že jsme na 3 body dneska tady měli, tak nakonec ten bod beru a ještě jednou musím klukům poděkovat. Tak hodnocení dnešního utkání všichni viděli, dneska si asi divák Labužník nepřišel vůbec na nic, protože to byl takový zápas, kdy nikdo nechtěl udělat chybu, oba soupeři to odehráli tak nějak, aby ty chyby nebyly. No, Admira měla v prvním poločase 2 možnosti, to golman podržel, takže to se povedlo, ale my jsme byli dopředu úplně plonkoví, jeloví, nebyli jsme trpěliví, aby jsme si připravovali nějakou možnost k zakončení, takže nedokázali jsme najít ten klíč do té soustředěné obrany Admiry. Dá se říct, že jsme první půli, si myslím, především hráli docela dobrý fotbal a myslím, že to bylo o jednom gólu, který my jsme bohužel nedali, nedal ani Čavka, proto to skončilo remízou takhle. Myslím si, že remíza nakonec byla zasloužená. V tom prvním poločase Admira byla asi trošku lepší, měli tam nějaký šance, tam nás podržel gólman Drahorát. V tu druhou půli jsme začali víc aktivně, byly tam nějaký náznaky, měli jsme standardky, ale bohužel jsme nedokázali dotáhnout, takže myslím si, že ta remíza byla nakonec zasloužená. No, spokojený asi moc být nemůžem, jelikož máme ze 4 zápasů vlastně nějaký 4 body. Na druhou stranu jsme hráli s velice kvalitníma mužstvama, jak dneska s Admirou, tak hlavně Třeboradice, Uhelní Sklady. Takže když se na to koukám tady tou optikou, tak mohlo by to být lepší, ale není to zas tak velký zklamání. Je zase problém ten, že už bodově ta první polovina tabulky trošku odskočila. My se budeme snažit samozřejmě vyhrát každý zápas, každý bod pro nás bude dobrý a bude směřovat k té záchraně. A já jsem přesvědčený, že pokud budeme pokračovat takhle v takovém nasazení a nebudou se nám už kupit další zranění, takže jsme schopni do té první osmičky, do té první půlky se dostat a já těm klukům věřím. Jsou tam nějaký bodový odstupy, ale furt ještě je tam nějakých 11 zápasů, takže bodů ve hře je dost. No, my se budeme snažit prostě to nějak se dát dohromady, aby jsme hráli v optimální sestavě, v maximálním složení, aby se kluci dostali do pohody a uvidíme, kam se nám to podaří až vytáhnout. Chtěli bychom zůstat samozřejmě v té úzké špičce, ale zatím tam máme odstup, takže do té trojky doufám, že se nám to podaří během těch jarních odvet. To třetí místo, jako možný to je, uvidíme, jak se povedou další zápasy a hlavně potřebujeme, abychom byli zdraví. Hrajeme pořád v nějakých 10-11 lidech a to je potom náročnější. Nemám strach o tu záchranu, myslím si, že tenhle ten tým má srdce, má prostě bojovýho ducha a pokud ještě v těch dalších zápasech budeme mít možnost doplnit 2-3 hráčů třeba z A týmu nebo z dorostu, tak myslím si, že jsme schopní hrát a porazit naprosto každýho.